Čau, já jsem se neček 11 GamingPerset a já vítám u dalšího vlogu a konkrétně studio vlogu. A tento studio vlog je čtvrtý. A jak si můžete všimnout, máme green screen. Klíčovací plátno za sebou, takže se můžeme přenést kam budeme chtít. Můžeme se přenést klidně k moři, můžeme se přenést klidně třeba, dejme tomu, na louku, můžeme se přesunout klidně. Já nevím, do Minecraft se můžeme přesunout. Je to úplně jedno, kam chceme a díky tomuhle vylepšení je dobrý to, že prostě jednoduše bude facecam vždycky dole a budeme přímo ve hře. Nemusíme se s tím nějak to, nebude to tam žádný v nějakém čtverečku, ještě aby jsme měli za sebou nějaký pozadí, nic, prostě budeme přímo ve hře. Což si myslím, že je libový a je to takový živější, si myslím. No však uvidíte sami. A to není všechno. Máme tady nový světlo, který jste mohli vidět už možná v nějakých lesplích, protože jsem trošku už něco nahrál bez ještě green screen a tam jsem už využíval tohle světlo. No a tohle světlo jsem si koupil taky kvůli tomu, aby jsme byli dobře osvětleni, aby se to dalo dobře oddělit od toho green screen. A já vám ho ukážu. Nechci hejbat s tou kamerou, to vám taky ukážu, jak tam mám kameru. Mám tu trošku čurbes, ale tak to si nevšímejte. A tohle nahraju iPhonem, omlouvám se vám za sníženou kvalitu. Tak teďkon vidíte záznam z iPhonu. Vidíte tadyhle, já tady to měl. Jde tu trošku ten čudbec, ale tak to snad nevadí. Tady pár krámů schodím na zem. Už jsem si tu trošku klidně tam Audacity, přes program Audacity nahrávám zvuk. Tadyhle mám nad tím nahoře kameru, přes kterou se můžu natáčet. A potom, a takhle vždycky v Let's Playch a zároveň se sám v sebe vidím, tak bude možná trošku problém s baterkou, ale tak to se když tak nějak vychytá ještě, to se ještě uvidí. A potom tadyhle mám světlo, waha. Pak mám další světlo mám tady, abych byl osvícený jak ze zdola, tak i ze zhora. A zároveň mi to tady svítí hezky na klávesnici. A tadyhle je luxusní úplně. Ve tmě by to bylo víc vidět, ale teďka není tma, což mi teda ani nevadí, ale můžeme si tady. Máme k tomu takový bezdrátový ovladač a můžeme si tady nastavovat jas za prvý, a to ještě není samozřejmě všechno. Jas si můžeme nastavovat, já vám to ukážu na tomhle. A barvy. Můžeme si dát červenou, zelenou, tak. Prostě všechny možné barvy. Je to fakt plno. Ale já budu používat na natáčení nejspíš tohle. Uvažoval jsem taky nad touhle bílou. Ona to vypadá modře tam, nebo fialově spíš, ale je to modrá. A uvažoval jsem nad tím, že bych ji používal, ale když se sami podíváte teďkon na mě, teď to přepnu, informace pro mě přepnutí na obraz z kamery. Tak když vidíte, tak bílá, to jsem nasvícený takhle, ale se žlutou jsem nasvícený, počkat, teď vypadá víc líp ta bílá. No, ještě nevím, ještě se to rozhodne, ale... No. To se ještě rozhodne, ale zatím jsem používal žlutou u Let's Playu, možná budu používat spíš tu bílou. No a to se ještě uvidí, zase ta žlutá je taková pokojovější. A tenhle, samozřejmě se to dá vypnout, že jo, jak jinak. A dá se tu ještě udělat i takový, že to pomalu slábne, teď přepnutí na iPhone, waha. Veď to, teď to moc neuvidíte, ono to je dost takový, ale přechází to do oranžový. Chtěl jsem to natočit jaksi ještě něčím, nějakým foťákem nebo tak, ale ono to vždycky, ono to bylo nějak zrovna vybitý nebo tak, nebo zrovna teda spíš byla plná paměťovka, nechtěl jsem to nějak předat nebo tak, tak jsem to, chtěl jsem to rychle na to natočit. A tak jsem to udělal iPhone tohle. A nebo tady blikání, že jo, nebo takový rychlý, taky přeblikávání. Je to libový, si myslím, nějaká pořádná, dá se tady udělat úplná party. Jo, prostě libový, fakt jako, si myslím. Takže tahle ta funkce si myslím, že je hodně dobrá, že nám to dost takový zpříjemní a myslím si, že to bude takový vylepšený. Avšak to uvidíte taky sami, už se těším,
na nějaký prostě let's play, až budeme stočit s tím green screenem. Možná, že budou livestreamy s green screenem, ale přes webku, a to nevím, jak to bude s kvalitou. Každopádně myslím si, že to je libový, můžeme prostě dělat s tím úplně prostě super věci. A jinak nasvícený, to mám tadyhle, to zelený plátno mám nahoře nasvícený lampičkou, kterou jste mohli vidět, že jsem měl, čekaj, co to dělám, tady ono to je nějaký převrat. Nevím, nebo vlastně ono, jak je to otočení, v pohodě, nic. Nahoře mám lampičku, kterou jsem měl tady, kterou jsem měl tadyhle dole na nasvícování předtím, jak jsem měl nějaký UV světlo, teď tu mám tohleto, takže to tady nepotřebuje, tak jsem to dal na nasvícení to plátno, aby to nebylo tmavý, plus ještě jsou jo, fajn. Plus, ona to je úplně matoucí, jak je to prohození, ale ono to je vlastně dobře, že jo. Plus ještě tady jsou roztažený žaluzie, takže tu mám ještě denní světlo, mohl bych ještě lustr normálně jako rozsvítit, ale myslím si, že takhle to je v pohodě. No, můžete napsat, co si o tom myslíte, ale ještě jste docela psali do komentářů, kdy bude to green screen, takže z toho usuzuju, že jste se na to už těšili. Já jsem se na to hodně těšil, už jsem, jakmile jsem viděl nějaký světlo, ještě když jsem nevěděl, co tady dá za světlo, tak prostě jsem si říkal, jaký to je světlo, taky už mi z toho hrabalo úplně, jak nad tím, jak to bude, jestli to bude fungovat a všechno, pak jsem to zkoušel úplně jestli to bude fungovat, prostě, jestli to bude všechno v pohodě, ale když jsem to zkoušel teďkon, tak to bylo v pohodě, doufám, že tohle to bude taky v pohodě. S tím nebudou žádný problémy, ale myslím si, že by to mělo být libový. Takže už se fakt těším na natáčení let's playů. No tak, takže takhle jsem vám se chtěl jenom prostřednictvím tohoto vlogu ukázat, abyste a ukázat vám ten to green screen a taky to to osvětlení. A taky to. Protože myslím si, že to je fakt libový. OK, tak jo, takže já se s vámi už pro tento vlog Studio Vlog rozloučím. Pokud se vám video líbilo a pokud se vám líbí používání green screen a celkově klíčování, tak dejte like. Takto. A pokud chcete informovat o dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe a taky můžete psát do komentářů, co se vám líbilo, co se vám naopak nelíbilo, co říkáte na green screen, na klíčování a už na všechno. A jestli máte nějaký tipy, triky, klidně můžete něco k tomu říct. A takto. A budu se vás těšit. Takže čau.